Na ihrisku im to ide výborne. No vo vzťahoch... V mojí olympijský sezóně určite rodit nemůžeme. Vôbec. Nevyspím se s tebou. To je absolutně nemyslitelný. Letná česká komédia Petra Kolečka. Máte všichni malý pindíky a léčíte se mindráky na nás. Ale já bych byl jako rád takhle paušálně zařazený do téhle skupiny. Cez prsty 19. septembra na Jojke.